Nazdar stavitelé! Vítám vás u nového videa. Dneska mrkneme na pokládku. Máme tady ranní najíždění návěsů, souprav. Já ještě sedím v teple v autě, než to tady všechno začne. Roman už coufá k finisheru. Tady najížděl Pavel. Jste rádi, že mě zase slyšíte? Bude tady probíhat balená u Jihlavy. Vozí se to z obalovny z Žabčic, takže cesta zabere víc jak hodinu. Vozí se to teda všechno v zateplených, izolovaných návěsoch a 8 kolkách. Tak jsem si řekl, že vám zase něco natočím, něco o tom řeknu, protože to je celkem zajímavá akce. Za tu dobu, co jsou výmosu, jsme to tady ještě asi takto zorganizovaného neměli. Tak pojďme na to. Vzadu už je vidět finisher. Ten je tam nachystaný s nástavcama, bude dělat celou šířku cesty za ráz, celý dvoupruh. Tady už jsou najeté nějaké návěsí. Kolik tam je vzadu? Jeden návěs, ten už sype. Pak je tridem. 3 návěsí. Tady se snaží Robert otočit 4. návěs. Ještě kolik? Ještě by měli přijet 2 návěsí z Imosů. 3 nebo 4? 4 tridemy z Imosů. No, žádná strana tady takové otáčení, kurňa. Místa tady není úplně moc. Potom, co nám tady dojede? Měli by přijet ještě 2 návěsy od Kuby Havla. To jsou teďka nové Scanie, nádherné, to teda budete čumět. Pak by tady měly být 4 návěsy od Lučka, Válka. Ten se tady postavil šikovně z tu dodávku, že? Do křižovatky, tam kde se točí a všechny auta. Mrzkem dodám, přitom tady za mě je obrovský plác. 4 návěsy od Válka, pak by měl přijet 1 návěs od France. Co pak? 2 návěsí. Jak to tam bylo? Jak to ten Michal říkal, dispečer, náš organizátor? Jo, 1 návěs TMT. A to je asi všechno. Uvidíme. A tady už přijíždí pan vedoucí. A jde to tady organizovat. Jak už jsem říkal, návěsy jsou izolované. Nejsou vyhřívané, jak si plno lidí myslí, že to nějak jako tam je nějaké topení a hřeje to, ale je to jenom prostě klasická železná nebo hliníková vana. Je tam daná izolace, aby to vlastně udrželo teplotu té balené, aby to za tu cestu neschládlo. Z obalovny to jede víc než hodinu, takže to musí prostě vydržet při té teplotě, která má být. Tady na té korbě je, nazdar. Tady je jedno čidlo. Kde to máme dál? Tady je druhé čidlo. A z druhé strany jsou taky 2. Takže máme tady 4 čidla. Ty jsou přiložené vlastně na povrch té vany a měří to tam teplotu materiálu. Další auto je vysypané. Já dál vyjížděl znova naložit. Další auta už jsou na cestě, když jsem se díval na GPSku. To máme taky vychytané. Ve firmě je systém sledování aut. Každé auto má nainstalovanou
GPS-ku. Buď to můžete sledovat na počítači, nebo takto na stavbě na mobilu. Vymakané. A věc už sype do finisheru. Nahoře osádka. Někdo dělá, někdo se fláká, že? První válec. Už to tady mastí. Finisher jede na celou šířku zaraz. Žádná spára. Krásná práce. Jak jsem říkal, má tam namontované ty rozšiřováky. Jo, tady ta část, to je celé navíc. Jo, řeknu vám, zhruba jako prase, jenom se od toho kůří. Jo, takže klasické rozšíření lišty, nevím teďka kolik je. To je vidět tam v té jedné části. To může být 80 cm. Tady to vypadá, že má dané ještě další 80 cm nástavky, aby zabral celou část cesty zaráz. Musím natočit kompletně vysypání jednoho návěsu. Ať máte představu, kolik času to zabere. Jo, takže když jsem začal točit, tak on začínal zrovna sypat. Nahoře na zrcátku, to vám pak ukážu. Tam má finisher osazený takový ukazatel a obsluha ukazuje řidičům, jestli má dávat nahoru nebo dolů, anebo stát. Jo, teďka tam nemá nic. Většinou jsou chlapi zvyklí ukazovat ruku nahoru dolů. Tady na to má čudlík. Martine, ukáž pak, jak funguje to ovládání, jo? Jo, teď tam je vidět, že tam bliká šipka nahoru. Takže víc návěsem, že má dávat navrch. Teď je tam křížek, víš, že má zastavit. A tak vlastně ovládá celou dobu toho řidiča. Takže na něj nemusí hulákat, nemusí mu ukazovat. Prostě zmáčkne čudlík a ten řidič to jednoduše všechno vidí. Chlapi už pomalu popojíždějí dopředu, aby se to tady všechno nějak vlezlo. Ty, doufám, že stabilizace teda zafunguje na kameře, protože mě už se začínají uklepat ruky. Když jsem se díval včera na předpověď, tak mělo svítit slunko. Ještě když jsem tady jel, tak v rádiu říkali, že má být dneska až 19 stupňů. Tak nevím teda kde a nevím kdy. Ale rád bych se toho dožil. Zatím to tady na 19 stupňů určitě nevypadá. No, vidím na kameře čas 4,5 minuty. Takže už je to nějaký čas, co to sype. Ona nejenom, že ta korba je izolovaná, ale na návěsoch a na 3D Mox jsou aj speciální plachty. Ta je taky izolovaná. Takže ono to tu teplotu prostě drží. Nebo snaží se u toho udržet.
A jak si za chvilku ukážeme, na autě je tiskárna, řidič je schopný vytisknout, kolik ta směs měla teplotu, když to nasypala do finisheru, kolik ta směs měla, když to jelo vlastně po cestě, nebo po trase. A kolik to má teďka při vysypání. Jo, teďka vidíte, jak mu tam svítí ta šipka, že má dávat nahoru. On má teďka zrcátko sklopené, tak to vidíme i my. Ale jinak, kdyby měl zrcátko dopředu, tak je to samozřejmě namířené na řidiče. Teď tam nesvítí nic, už bliká šipka směrem dolů. Takže míra už to dává dolů. Má tam nějaké stromy, snad mu to vyjde. No, jo. Tak. A vidím čas 6 minut. Auto je vysypané. Finisher dosype násypku. Pomalu jede dál. Vzduchem zdvíhané nárazníky, takže řidič se tam s tím nemusí mordovat. A je zkažený záběr. Srovná si to, najede pěkně rovně, ať ho finisher netračí nějak do boku nebo nějak jinak špatně. Zástěrky jsou přidělané na nárazníku, takže celý ten zadek prostě je nachystaný na to, aby takto pěkně zajel do té násypky finisheru. A všechno je to prostě počítané, aby to tam pěkně vyšlo. Guma je na válečku, tím válečkem ho vlastně finisher tlačí dopředu. Plyn až na zemi. Návěs letí nahoru. Za chvilku to tady hrkne. Hrkne do násypky. A jedem. Ještě vám řeknu jednu takovou vychytávku. Dojdeme tady na bok auta. Snad to půjde slyšet. Vidíš, teďka na autě vlastně nic nedělá. Jo, nešlape na plyn, nešlape na brzdu. Ten návěs teďka sám brzdí, sám si dobržuje. Jmenuje se to finisherová brzda. A je to na to, aby vlastně neodjel od toho finisheru. Jo, teď to musíte slyšet, protože to celkem nepříjemně hvízdá. Protože se stává, že když se jede třeba z kopce nebo tak, prostě auto ujede od té násypky, vysype mu to před finisher a je zlé. Pak se to musí bobkem nějak čistit, uklízat. Nebudu vám úplně říkat, co se s tím děje, každopádně je to nepříjemné. Jo, vidíme šipku, korba nahoru. A Roman už ví, že to má dávat navrch. Teď bude následovat křížek. Předpokládám. Pořád nahoru. Dobrý, zastav. A ví, že má zastavit. Jo, teď to jde pěkně vidět tu brzdu. To kolo se prostě na chvilku úplně zasekne.
A už dává šipku dolů. A zelená šipka dopředu znamená odjezd. Zavře násypku. A dobírá to zbytek té balené. Tady na spodu je dopravník. Ten to hrne až dozadu na šneky. Možná to za chviličku uvidíme. Jo? Násypka je vystříkaná, aby se to tam nelepilo. A už je nachystaný na další auto. Které už tady najížděl. Tak co, Pavle, bude to na první pokus? No, kurňa, vypadá to nadějně. Kurva, to je profík. Tady už má tu plachtu vysunutou. Zhruba do třetiny návěsu, to je zase proto, aby obsluha na finisheru viděla, kolik toho v korbě má, jinak všechny auta, které tady čekají v řadě, pořád má tu korbu zatáhlou, tak aby tam měl prostě tu teplotu, tak jak se požaduje. Dlouho jsem nemluvil, občas se trošku zadrhnu, přemýšlám, co mám říct, tak snad omluvíte mé drobné nedostatky. Jak jsem říkal, hlídá se ta teplota, takže tady vidět zapiknutý teploměr. Vidím teplotu 158 stupňů, pořád to jde nahoru. Radši už ho vytáhnu, přepíchnem to dál. 145. No je to tady na povrchu, takže ono je vidět, že to zase letí navrch, že to nabíhá. Takže minimálně by to mělo mě nějakých 150 stupňů, když se to pokládá. Jo? To mám na povrchu, jasně. Vevnitř té směsi bude samozřejmě o dost víc. Takže jenom tak pro představu, jo? Minimální teplota, kolik říká, 150? Nad 160 by měla být teplota, když to jde dolů. Takže když to má tady, kolik to může být? 10 cm pod povrchem to má 150 stupňů, takže jasné, že tady dole, kde to padá dovnitř, to těch 160 bude mít. Jo, kdyby tady dojel ten návěs neizolovaný, prostě z klasicků korbů, tak stavoši a chlapí říkali, že při tomto počasí, kdy je venku nějakých 6-10 stupňů, by to nebylo. No a co to udělá? Samozřejmě ta směs stuhne, padají z toho rudy a ten finisher už kolikrát není schopný to zpracovat tak, jak by měl. Jo? Takže rozumíme si. Takže 160 by měla být minimální teplota. Musel jsem se doptat obsluhy Martina. Samozřejmě nejsou chodící encyklopedie. Nevím všechno. Vím toho dost, ale nevím všechno. Samotného mě zajímalo, kolik to má, když se to teda položí. Strčil jsem tady teploměr zhruba metr za lištu, 2 metry. Teplota už jde nahoru. Pomalu, ale jistě, 135,5 stupně.
A vypadá to, že se to zastavilo. Jo, takže v násypce 160, 170, než to tu násypku projde, položí se to na zem, ta to hned samozřejmě ochladí a má to 135 stupňů. Vraťme se zpátky k tomu návěsu, k té teplotě. Tady, jak jsem vám už ukazoval, nebo nevím, jestli jsem vám to ukazoval, je ta krabička. A já jsem schopný, když si ji zapnu, kontrolovat ty teploty i tady. Tady vidím aktuální teplotu. Tady vidím zelenou čáru, snad to vidíte i vy. Tam je těch 160 stupňů, co říkal Martin Finisherák, že by to mělo mě, když to padá do násypky. A tady vidím ty jednotlivé teploty na těch 4 čidlách, jo? Takže na povrchu toho plechu to má teďka 133 až 135 stupňů. Samozřejmě ta směs ve středu bude mít 160, 180, nevím. A v násypce toho finisheru a v těch podavačoch a v těch šnekoch se to vlastně všechno promíchá, tak aby to bylo tak, jak to má mít, tu teplotu požadovanou. Mrkneme ještě, jak to mají udělané ty tridemy. Ti tam mají systém zase trošku jiný. Tady je udělaná taková malá krabička přímo na podvozku. Tyjogo. Dostanu se tam k tomu. Jo, vidím. Tady to píše nějaké hodnoty. Tady vidím teplota asfaltu, předpokládám, a je tam 163 stupňů. Což je to, co by mělo být. Nevím, jestli to nějak dopočítává, protože je tady ještě teplota vant. Německy úplně neroumím. A je tam 140, takže jestli na povrchu to má 140 a nějak to dopočítá teplotu uvnitř, nedokážu říct. Pak to tady odpočítává nějaký čas, 15 minut, jestli to auto tady stojí 15 minut. Nevím, toto vám úplně nedokážu vysvětlit, každopádně tam vidím hodnotu teplota asfaltu 163 stupňů, takže to vypadá, že všechno je tak, jak má být. A jak jsem říkal, korba je izolovaná, takže teďka, když se na to šáhnu, je to teplejší než venkovních 10 stupňů, cítím, že to trošku nějakou teplotu to má, ale kdybych to udělal z neizolovanou korbu, tak si myslím, že mám spálenou ruku. Takže všechno funguje tak, jak má. Tady ještě takové speciální udělátko, všimli jste si to možná už i na návěsu. To je dávkovač postřiku tady na zadní čelo. Než auto jede na finisher, tak se to musí všechno nastříkat, aby se to nelepilo. Škoda, že už na stromoch není podzimní listí, toto by byl záběr do kalendářů. Pěkné. Další z tridemu je vysypaný.
a valí znova na obalovnu. Na finisheru je další tridem. Tento tady má úplně bomba, jo? Teplota asfaltu 176 stupňů. Teplota jakéhosi toho vanu, to bych řekl, že je teda povrch toho plechu 150. Takže to vypadá úplně ukázkově. A když vás vyjedu korbu, tak je vidět, nebo já si teda myslím, že tady jsou rozvody na ty čidla a další ty měřící body. Jo, je to všude tady pod tím krycím plechem asi nějak vyvedené. Dívám se, jestli je tady nějaký otvorek u toho návěsu, ale to je prostě celé zadělané, takže je to vedené pod tím. Takže taková malá nenápadná krabička. A kolik informací z toho máme. To je ovládání, plachtování, odtáhnutí, zatáhnutí. Tady jde mi finisherovou brzdu nemají, takže řidič musí dobržovat sám. Sledujte, co to dělá s těma kolama. Jo, ten finisher prostě tlačí. Třetí náprava už se netočí, ta je skoro ve vzduchu. Má hotovo, jede pryč. Takže ono to prostě má svoje výhody, no. Ten řidič vůbec nemusí řešit, nebo nemusí řešit, jako ten finisher samozřejmě sleduje, co tam děje vzadu v zrcátku. A když tam má tu brzdu, tak ta to pohlídá. No jo, se solem to se cufá, to je pohodička. Nacufat. Teď to odplachtuje částečně. No, pootevře to. A hydraulicky pootevře zadní čelo. A chystá se sypat. Na čele ještě vidět krycí plachtička. Ta se používá, když jezdí jak chlapi pod frézu. Rozbalí to. Nemá omlácené čelo od těch ker a od těch kusů, co tam sype ta fréza. Každý, když přijede, tak ještě doveze dodák. Ten se dává tady magnetem na finisher. Návěsí vozí a nějakých 30 tun. Tridem kolem 17. Abyste měli představu, co se tady vozí za váhy. A jenom na IMOS se naložilo na tu jednu točku 300 tun, jo? Takže když poskládám návěsy a tridemy, tak mám naložených 300 tun. Já jsem vyjmenovával ty cizí, co nám sem jezdí, a potom, když jsem tak přemýšlel, tak na Brně, nebo v okolí Brna, je ještě firma Ševčík, ty má už si myslím minimálně jeden návěs. Vím, že Firesta má 2 many, 8 kolí izolované. Soukup, co dělá pokládky, ale ten má myslím 6 kolí. Taky asi 2 nebo 3, možná víc. Přemýšlám, kdo tak vozí balenů. To je asi tak všecko. Jestli ještě o někom víte, klidně to hoďte do komentářů.
Rád se dozvím o další firmě. Návěs byl vysypaný za 6 minut. Schválně teďka změřím ten tridem, ať máte představu, nebo a já vlastně nikdy jsem to popravdě nestopoval, kolik času zabere vysypání návěsů a kolik vysypání sol a 8 koly. Tady jeden z dalších profíků na válci. Mám 90. A vzadu vidím na poli, že sklízají uzemáky. No, podzim na Vysočině. Tak od té doby, co začal cufat, teďka do vysypání. Je to 4 minuty. No, dobrý výkon. Takže návěs 30 tun vysype za 6 minut, 8 kola 17 tun za 4. A pokračujeme. V dálce už vidím najíždět další auta, to už jsou ty cizí, tak na to taky mrkneme. Tady ještě vlajková loď Imosu, Mercedes, Arox. Tyhle, kolik to má koní, sakra? Zjistím, až přijede. Tahá často je podvál, když se stěhují mašiny, takže 3nápravový tahač. A když není co vozí za stroje, zapřáhne návěs, vozí balenu. A tak 580. ...580 koní. A jeden řidič za volantem. Už nám sem začali jezdit ti externí dopravci. Tady jeden z nich, MAN 640, od to Luďky Válka, jak jsem o něm mluvil. Termovanu Mailer Keeper. Hodně pěkná souprava. Ještě jak jsem mluvil o těch cizích firmách, tak jsem si vzpomněl Eurovia. Ty vlastně potkávám po Brně. Minimálně 8 kolí s termovanama. Dost pro ně jezdí doprava silnice. Tam teda čumím, že nikoho ještě nenapadlo, aby ty izolované korby taky pořídil. Teďka jim přišlo pár nových návěsů. Všecko klasika. Už jim tam teda dali aspoň elektrické plachtování. Ještě tady jezdí Radek Ondra, na to jsem úplně zapomněl. A vlastně ještě Lukáš Rosler. Ten měl 2 termovaný. Jednu prodal, druhou nevím, jestli ještě má. To je raketa. Všecko na hliníkách. Moc pěkná souprava. První, poslední zdvíhačka. Iveco, Stralis, 480. S vanou Schwarzmiller. Teďka, když vidím tu vanu, ještě jsem si vzpomněl, byla tady firma, nebo ještě Ziegler. Ten měl taky úplně stejný návěs, tak nevím, jestli to náhodou toto není jeho, že to prodal. Každopádně teďka to jezdí u Válka. Stojí na podlahu, vana letí nahoru.
Jak jsem mluvil o tom Lukášovém prodejném návěsu Rostlerovém, to je právě on. Tehda z jeho soupravu, to už jsem natáčel, jak jsme dělali rájec, to můžete vidět na mém kanále, tam to měl ještě s modrým Volvem. Udělaná souprava do barvy, všechno, to byla bomba. Teďka ten návěs má právě Radek Ondra. Má mu přijít nějaká další souprava, nejme se překvapit, podle toho, co psal, tak to bude taky nádherná raketa. Ty termonávěsí, to se prostě tady začíná celkem rozmáhat na té Moravě. Budu rád, když mě do komentářů napíšete vy chlapi, kteří jezdíte v jiných oblastech. Severní Morava, Čechy, co tam máte, co vám tam jezdí. Občas tady máme zrovna Vanu od Schwarzmilleru, tak dávají na svůj Facebook soupravy, které dávají do provozu. A to jsou nádherné auta jako. DS Chuchlík, vím, tak to z hlavy. To je povedené, no. Metrostav to má vlastně Čnes z Prahy. A ono se dá tady ten kryt té izolace udělat buď takto z matného plechu, anebo z leštěného hliníku, tak jak to mají soupravy IMOS. To je pak pěkná podívaná. Sřezávání okrajů. Tady už nám přijíždějí ty kvalitnější kousky. Nová souprava od Kovy Havla. Taky termovaná Scania. Návěs na hliníkách. Krásné šedé barvy, to je bomba. To je bomba. To je 560 R. Podíváme se na jeho sůvací schopnosti. Souprava zhruba měsíc stará. Poprvé jsem to točil na frézovačce na dálnici, když to tam mastil Metrostav. Ale to byla tma, to tam tak nevyniklo. To je nádhera. Tak, zaparkované. Tady před chvilkou dojel Mercedes z TMT, taky termovaná. Vzadu další Skanča od Havla. Teď se tady sjeli pěkná auta. Zase! Tak návěs vysypaný. Mrtké mato Mercedesáka. To je taky krása. 530. Auto celé na hliníkách. Škoda, že teďka na podzim, že teď na podzim chlapi víc jezdí a než umývají. Takže to tak nevynikne, no. Jinak v létě, když to člověk potká, tak je to radost sledovat. Už se dojelo do dědiny a chlapom končí sranda. Tady už je kanál, obrubník, nade mňu je kabel, tady je další kanál, vjezd, někomu na pozemek, no, to nebude pohodička jak doteď. A tady další 560, krásné červené barvě, moc pěkná souprava. Úplně jednoduché auto, nepolepené, nepočmárané. Když to člověk vidí,
Pěkné, pěkné. Náves taky na hliníkách kvůli machrování a úspoře váhy. A má tady nějaké terénní gumy. Ne takové ty klasické silniční, jak to mají most. Tam jsou auta primárně na balenu. To jezdí i do lomu a podobně. Takže terénnější obutí. No, a já myslím, že tímto to asi dneska i ukončíme. Řekl jsem vám toho, myslím, dost. Kdyby vás ještě něco zajímalo, pište dolů do komentářů. Rád si to přečtu, co budu vědět, odpovím. Kdybych něco řekl špatně, tak se samozřejmě omlouvám, jak už jsem říkal, nejsou žádné encyklopedie. Vždycky mám podle toho, co jsem si přečetl nebo chlapi řekli. A myslím si, že asi tak jako akorát. Takže se mějte, ať to vyčí z pohraničí.